Snažil ses vycházet třeba se zkušenými hráči, s těmi největšími hvězdami nějak nadstandardně, protože si třeba mohl cítit a vědět, že on může pak usměrnit i další své spoluhráče. Měl si nějak nadstandardně nastavené ty vztahy s hvězdama? No, měl jsem ty vztahy, jakoby, snažil jsem se k ním samozřejmě s respektem, s úctou. Oni ke mně taky, a když mě tam zlobil nějaký mladý kluk, tak jsem třeba řekl, ale Vláďo, podívej se mi na něj, ať toho nechá nebo ho vyhodím. A většinou si ho srovnali sami, je to taková ta diplomacie na hřišti a ten rozhodčí, když je chytrý a umí s těma hráčema komunikovat a oni mu věří, tak to jde. A které ty největší hvězdy by si mohl zmínit, že si s nima vycházel opravdu dobře? Tak je hodně, já řeknu, když Pavel Horváth byl v Plzni, tak jsem s ním komunikoval na Spartě, když hrál Kováč, kdokoliv jiný, v jakýmkoliv týmu ten Zavadil, hráč Brně, že jo, když hrál, takže tady ty kluci starší, s nima jsem vycházel ze všema. Ten hraje dokonce pořád? Hraje pořád, tomu je legenda. Bude 50, ale pořád bude hrát. Má na to. Ale jinak ještě mě zajímá, jestli se třeba snažili ochránit v rámci svých výroků ty největší hvězdy, protože bývá takový trend, že třeba seš trošku citlivější na zákroky, na Pavla Horvátha, řekněme, než na nějakého jiného řadového hráče. Ale snažil jsem se to držet v nějakých mantinelech, ale je pravda, že když některý do něj najel víc, že ho musíte trošičku víc chránit. Je to kapitán, třeba bývalý kapitány a byli to takový ty starší hráči, ale ne, že bych jim ulevoval, to zase ne, ale má to svý mantinely, ale snažil jsem se. A viděl jsi zase, měl jsi určitě načtené zase některé hráče, kteří byli ochotnější k pádům, filmování. Jde rozhodčí do zápasu s tím, že už má třeba nějakou takovouhle představu nebo předsudek, nebo počítá s tím, že kolem pokutového území se jako ochotně někdo bude řítit k zemi a ty zase naopak raději necháš ve hře pokračovat? Máte to v hlavě, jste na to i připravený, takže já jsem ty hráče taky znal, ale většinou jsem se snažil jim to říct ještě v tunelu. Jo. Řekl jsem mu, Vláďo, nedělej to dneska, jsme v televizi, je to všechno vidět, fotbal se posunul, já ti to prostě pískat nebudu. Jo. A když by to zkusil, tak jsem dal kartu za simulování. Takže máte to tam jako v hlavě. A stalo se někdy, že jsi měl k někomu takovýhle předsudek a pak si nezapískal a po shlédnutí opakovaných záběrů z toho vyplynulo, že to byl jednoznačný faul? Stalo se to Teplice Ostrava, kdy myslím, že Ostrava hrála o špičku, teď už úplně přesně nevím, a Livakovič mi tam spadnul, já mu dal žlutou kartu za simulování, taky jsem mu to říkal, věděl jsem, že on rád padá a byl to skutečně přestupek a pokutový kop, ale já mu dal žlutou kartu.